Pojď, pojď. Pojď, zaber. Pojď, pojď. Ještě netlákej, zaber. Pojď, pojď. Uloš, pojď. Pojď, zaber, to je ono, pojď, pojď. Rozjeď to, pojď. Pojď, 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 jeden, zaber, pojď, pojď, zaber, druhé, pojď, ještě jeden, pojď, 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 nebo no, pojď. Dělej. Pojď, pojď. Mírně tam, mírně tam, mírně tam. Toč. Toč. Pojď a rozdě, natáhni ten krok. Pojď, ale. Pojď, natáhni ho, pojď. Pojď, natáhni ten krok. Pojď. Pojď, pojď. Pojď. Pojď, nezřiš, to se tam leze, pojď, rozjeď to, pojď. Dělej. Natáhni ten krok, pojď, pojď, to je ono, pojď, pojď, to je ono, pojď, pojď. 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 Pojď, pojď. Pojď, tři, pojď, dva, pojď, metr, pojď. Dobře, pojď, rozmění to, natáhni ten krok. Dělej. Pojď, pojď. Natáhni ten krok, natáhni ten krok, pojď, pojď. Pojď, zaber, pojď, pojď. Dělej. Dobře to tam usaď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Zaber, jeden, pojď. Druhej, pojď. Pojď. Tři. Pojď. Čtyři. Pojď a obíhej. Je to zpátky. Pojď. Jeden. Pojď, do druhej. Zaber, zaber. Třetí, pojď. Čtvrtý. A zahoď, pojď, zaber, zaber, pojď, zahoď. A rozvědí to, pojď, pojď.